Hezký den. Jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Válka na Ukrajině rezonuje celou společností. Na stožárech vlají žlutomodré vlajky a lidé se po celé zemi shromažďují, aby vyjádřili solidaritu s napadenou zemí. Happening za mír v Evropě uspořádali v pátek třeba studenti Královéhradeckého Tylova gymnázia. Ve čtvrtek ráno zaútočili ruské vojenské síly na Ukrajinu. Ještě dopoledne se na gymnáziu zrodil nápad vyjádřit zemi podporu. Domluvilo se na tom vedení studentského parlamentu s představiteli školy. Během 5 hodin domluvili celou tuhle akci, což si myslím, že je dobrý výkon. A jsem rád, že něco takového vzniklo. Je potřeba, aby jsme reagovali co nejrychleji. Studenti a učitelé se shromáždili během velké přestávky před budovou školy. Situace na Ukrajině podle jejich názoru nesmí být v žádném případě tolerována. Objevila se třeba hesla Jdi domů, Ivane, čeká tě Nataša. Studentky původem z Ukrajiny četly autentické deníkové zápisky lidí z válečné zóny. Jsme ve sklepě. Máme připravené kufry a čekáme, co bude dál. Lidé se schovávají v metru, v obchodech nic není, ani chleba, nic. Lidé se bojí. Potřebovali bychom techniku a vojska určitě. A myslím si, že finanční podpora taky by nebyla špatná. Studentky původem z Ukrajiny věří, že napadená země zvítězí. Je to naše země a budeme ji podporovat, říkají. Miloš Spáčil a Patrik Jandejsek, televize V1. Královéhradečtí radní vybrali firmu, která má postavit novou loděnici na břehu řeky Orlice. Návrh schválilo zastupitelstvo na svém březnovém jednání. Stavba moderního zázemí pro vodáky by mohla být zahájena na začátku léta. Nový objekt má nahradit už dosluhující loděnici, která vznikla už před 100 lety. Za dobu své existence příliš oprav hlavně v poslední době nezažila a když jsme se tam byli podívat, tak je skutečně v neradostném stavu, možná některé části i ve stavu dezolátním. Je také vyhledávaným sportovištěm a my chceme, aby ti lidé, kteří tam přijdou, aby měli důstojné prostředí. Plánovaná výstavba nepřeruší provoz areálu, který doposud využívá oddíl je Sokol Hradec Králové a některé střední školy. Po domluvě s provozovatelem bude nově do loděnice moci i široká veřejnost. Řekněme, že do konce měsíce března bude podepsaná smlouva. To znamená 8 měsíců k tomu je konec roku, je asi to, kdyby kanoistická loděnice měla být hotová. Objekt vyjde na necelých 20 milionů korun. Hradec na jeho výstavbu zkouší získat dotaci. Město požádalo Národní sportovní agenturu o dotaci na výstavbu nové loděnice na Orlici v září minulého roku a celkový odhad očekávané dotace je asi 16 milionů. Dvoupodlažní loděnice bude rozdělena na dvě části, a to na zázemí a sklad. Patrik Jandejsek, televize V1. 20-leté výročí filmové ságy Harryho Pottera můžete oslavit v knihovně města Hradce Králové. Fanoušci si tam pomocí 3D tiskárny vykouzlí slavné artefakty ze světa čar a kouzel. Každé pondělí je pro zájemce ve Vonkově ulici připraveno několik tiskáren, které dávají tvar a barvu jejich nápadům na základě 3D modelů. Samotná výroba je již hračka. Autoři mohou navíc celý proces sledovat na vlastní oči. Je to o té 3D představivosti, o vlastně práci s tím programem. Existují 3D skenery, které vám třeba nějaký model naskenují, nebo dneska se pracuje i s fotografiemi, ale potom je potřeba třeba ten výrobek malinko dohladit, dočistit. Návštěvníci si mohou přinést vlastní návrhy nebo využít předpřipravený. Nejvíc tady teda frčí zlatonky, chloupek, hůlky. K dispozici jsou různé materiály a barevné odstíny. PLA plast, který ale je vytvořený z kukuřičného škrobu, takže by měl být vlastně kompostovatelný. Fantazii se meze nekladou. Přestože je aktuálně v kurzu Harry Potter, tiskárna vytváří na přání cokoliv. Službu využívají nejen děti, ale i dospělí. Nechávají si vyrobit například klíčenky, modely domácích mazlíčků nebo symboly oblíbených seriálů. Já jsem si přišla vyrobit přívěsky na oslavu pro kamarádky. Já se vyrobím tady toho panáčka. Panáčka z vínový barvy. Příchozí si kromě tiskáren vyzkouší i 3D pero. Dílna je otevřena po objednání každé pondělí od 14 do 18 hodin. Pro Východočeskou televizi Nikola Smutná. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.